Ahojte, já jsem Aneta, provozuji Flamenco obchod a v tomto videu vám ukážu, jak narovnat zdeformovaný kordobský klobouk pomocí žehličky a žehlicího prkna. Toto video se týká klobouku z filcu, z plsti, které jsou tenké, levné, používají se zejména na flamenkový trénink. Pokud máte ručně dělaný klobouk, který jste si koupili v Seville za 150 euro, doufám, že toto video nebudete potřebovat. Pokud byste chtěli tuto metodu použít, prosím přesvědčte se o tom, že máte taky filcový klobouk, protože pokud máte klobouk z jiného materiálu, možná si nebude tak rozumět s žehličkou jako filc. Tyto klobouky se můžou lehce zdeformovat, když máte víc, skladujete je, nebo je skladují ve velkoskladu ve Španělsku, tak to jeden v druhém. Můžou se zdeformovat, když je máte v kufru a cestujete s nimi třeba na vystoupení, anebo se vám zdeformují při používání při tanci. Má to jednoduché řešení a to je žehlička. Filc vydrží žehlení, ale doporučuji se žehlit na maximálně 30 stupňů. Můžete použít páru, nic se nestane, ten filc to vydrží. Nemusíte se toho vůbec bát. Mně se tady na tom klobouku nelíbí toto zdeformování, tak uvidíme, jestli toto žehličkou spravíme. Já jsem si nastavila žehličku na hedvábí, což předpokládám, že je nízká teplota. Chytneme klobouk za korunu a budeme žehlit krempu kolem dokola. Mám to teplé? Mám. Snažím se nezdržovat dlouho na jednom místě, ale opravdu se toho nemusíte bát. Zejména pokud máte klobouček za pár korun, jako tady tyto. Trošičku rovná, já to ještě párkrát projdu, dám si tam trošičku páry, tady na tuhle tu zdeformovanou část. Budu se snažit to nedělit moc dlouho, ale tak, až je to aspoň trošku lepší. Když si objednáte nový klobouček ode mě, tak se s ním vždycky takhle mazlím v případě, že je nějakým způsobem zdeformovaný, většinou jsou v pohodě, ale pokud má nějaké takové prohnutí, tak já ho vždycky srovnám. Ale co se s tím potom stane po cestě v krabici, to už neovlivním. A je to lepší? Mě pořád svítí, ty vlasy z toho klobouku mi přistály tady na nose, tak mě to svítí, tak se omlouvám. Já zkusím vám dát ještě šanci, jo? Možná mi tohleto video nevíde. Možná si tady žehlím klobouky jen tak a žádné video z toho nevyleze. Zkusím trošičku přidat teplotu. Myslím si, že je rovnější. Tak posuďte sami, narovnali jsme ten klobouk nebo ne? Pokud ano, tak mi dejte like a přihlaste se k odběru. Díky, že jste se koukali a snad toto video bylo užitečné. Někdy příště zase, ahoj.